Mohli bychom si připomenout výraz, který se dříve používal pro nějaké podvodné jednání nebo něco podobného, takzvané chabrusové jednání. Můžete nám k tomu něco říct, pane Zbořile? Může to mít nějakou spojitost se současností? No právě, když to řeknete, tak samozřejmě to vyvolává vzpomínku jednak na Chabrusovou smlouvu a Chabrusové volby z roku 1870 až 73 a samozřejmě na tu minulost toho obchodního kupeckého žargonu, který byl známý v češtině dlouhá léta a snad až do 14. století a popisovalo se tím pokřivené jednání, protože chabrusák byl ten, kdo byl invalidní, fyzicky nedokonalý a to se přeneslo na způsob jednání. Takže chabrusové jednání nebylo jenom podvodné jednání, a to byl způsob chování se politiků k sobě navzájem a když se ptáte na to, zda to má něco společného se současností, tak bych řekl, že s každou televizní debatou na kterékoliv televizi máte možnost se seznámit s tím, co to je chabrusové chování. Je to pokřivené chování, je to nečestné chování, je to podvodné jednání s úmyslem poškodit toho druhého. Takže chabrusáci, což se používalo na tržištích těm jako označení těch, kteří podváděli, tak to chabrusové jednání, které zavedli naši předkové mladočeši, staročeši do české politiky, tak je zcela legitimně používané mezi diskutéry v české televizi, na Primě, CNN a jenom ti lidé si neuvědomují, že oni jsou chabrusáci. Oni se domnívají, že musí rychle mluvit, že ze sebe musí chrlit slova, že musí překřičet jeden druhého, ale chybí jim tam řádně položená otázka, řádně formulovaná odpověď a schopnost porovnat v té diskusi argumenty jedné nebo druhé strany. To jsou skutečně pokřivené chabrusácké diskuse, nad kterými by naši předkové v úžasu hleděli, jak je to možné a jak se za těch 150 let vlastně ti čeští politici ničemu lepšímu nenaučili, než kdysi ti trhovci rynku, který nepožíval mezi občany alebo lidmi kupujícími úcty. Úcty jako úctyhodné jednání. Je to přesně opak. Je to neúctyhodné, nadstiutráčné jednání, které je dneska bez ohledu na to, o které politické straně mluvíte, nebo o které politické straně mluvíme, které je naprosto běžné.